Nazdar lidi, zdraví vás Gonky a tohle je náš další díl naší série Gonky Raymond Nemá Far 3. Já vás vítám, omlouvám se, že jsme nedokončili tam tu minulou misi z minulého dílu, já jsem dneska už nahrával, měl jsem kapičku problémy s Frapsem a tu misi už jsem dokončil, aniž bych nahrával. Každopádně ta mise trvala asi tak 20 vteřin, takže zase jsme skončili přesně před koncem, tady už je další mise. A my se vydáváme na cestu a budeme pokračovat v našem dobrodružství. Jo, jasně, nemohl si to prostě projet tou druhou stranu, ty jsi musel zničit ještě druhý vrat, a viď, nemohl. Tak jo, mám bojovat, já si ani nepamatuju to video, protože jsem řešil to, co se stalo s tím Frapsem, že se nenahrával, teď už by nahrávat měl, každopádně neřešil jsem to, nechal jsem zaplý video, takže nevím vůbec, kde jsme a co se tu děje, ale vím, že po mně všichni okolo střílej, že to je velice nepříjemné. A tamhle na střeše někoho vidím. Počkejte. Tak. Počkej, press 6. Použij 6 pro použití ničeho. Tak zmáčknu 6. Tak. Jo, ratata, chápu. Co to bývalo? Já vás chci zničit, umři. Tohle je strašně hustý. Tak, jsou všichni zničený, to já jsem byl úplně napjatý, že jsem ani nemohl mluvit, abych něco neskazil, ale něco ve mě střílí. Tamhle něco je, počkejte, au, jak se jmenuješ? Soupe, pomoc. Tamhle. A tamhle je granát, au. Hop, tady je sniperka, tu si vemu a zničím vás z dálky, to budete koukat. Soupe, uč se, jo? Vidíte někoho? Něco po mně střílí, ale nevidím, jo, tamhle. Tak, enemy down, soupe, můžem. Sektor clear. Přeběhni to, au! Dobré. No, dobré. Co to zase bylo za zvuk, tyjo? Tak. Soupe, zab ho. Dobrá práce. Tak, ještě dál, jo. Tyjo, tam jich je. Přesně jeden. Soupe, ale zase jsem tu sám, pojď mi pomoct. Follow, aha. Tak follow, no. Follow prize. Všechny vás zničíme, sičáci, já nevím, co to zkoušíte, tu se mnou Price, ten je nesmrtelný už od první světový, už za války Indiánů tady byl. A vy si myslíte, že nás jako teďkon vy speciálně vyporazíte, jo? No a vy jste na veterána, takže byste nás mohli porazit. Eventuálně, něco mě odstřeluje, tamhle. Ty, já jsem úplně vedle, já jsem slepej. Tak, Yuri use the remote gun, to byla ta šestka, jo. Tak pojďte, já se vás nebojím. Jo, tam jich zase je, když jsem jim před ním zničil. Tak. Hlavně ty na střechách musím ničit, protože ty jsou docela nepříjemný. Ty, já jsem dřevák, já ho netrefil. Good kills, very good kills. Tak jo, díky, že jsi mě pochválil, tak my pokračujeme. OK, jdeme. Tady mám tu sniperku. Je, lak, menší. Kam tohle vede? Tady nikdo není, jo. Tady nikdo vážně není. Vážně ne, jo. Ale tohle vede ještě někam. Hustý. Tak já jdu tudy, prej zběž dolejškem, jo? Nahoře jsem ho viděl. Něco po mně střílí, Sakra. Nic se nevadí, teď tě zničím, počkej, teď už o tobě vím. No tak počkejte, tohle vůbec není dobrý. Já jsem se narodil a hned jsem umřel. What kind of bug this is? Dobrý. Follow, já vím, ale tak já potřebuji použít tu šestku, já je zničím teďkom, počkej. Jo, ještě jednou je zničím, tohle se mi líbí, tohle se mi tak strašně líbí. To úplně nejzůstý.
Dobře, já vím, já ne. Nice work. Ty ještě tamhle, já si mě nestihl zničit. Circling back for another pass, tak jo. Vidíte někde někoho? Tamhle, hele, headshot. Boom. Tak jo, jdeme. Fallow, kde seš, Prazy? Nahoře. Enemy down, ještě jeden nahoře, enemy down. Tak, teď půjdu tudy, ale teď už tě zničím, počkej. Tak jo. Tady stál jeden. Tady ještě jeden. Teď už se vás nebudu bát, nemyslete si. Jo, tamhle v tom okně. Oh, tam jich je kapku víc. To jich tam asi předtím ani nebylo. Tyjo, jau. Proskoč. Dobře. Granát, bacha. Je tam granát, Prazy. No. Je tu ještě někdo? Ještě jednou jsem tam viděl. Nebudeš nikoho z našich odstřelovat. Hop. Enemy down. Tak. Ještě, já, umři, sičáku. Au, ještě. Odkaď! Tyjo, Prazy, ty vůbec nic neděláš. Tam zase stojíš někde v rohu. V rohu. A čekáš. Tak hrůza. No, zase po mně co střílí. Na střeše ještě, tyjo. To je ten, co mě předtím zabil. Jo, tam. Viděli jste tu raketu, jak okolo mě prolítla? Viděli jste ji. Yuri, use the remote gun. OK, tak again. Tak pojďte, já se vás nebojím. No jo, pojďte. Jo, počkejte, já vás jsem tam házel rakety, jako předtím, takový ty miny, nebo co to je, jak se tomu nedává. Multiple kills. Jo, nebo je multiple kills, to jsou. Ty já tam nejdu zničit, svičáci. Proč nemůžu střílet na sebe, abych se sestřelil, to by bylo hustý. Tak jo, tady teď, byli ještě. Ale tamhle. Nikde jiný? Nikdo, OK. Tak tady byl ještě jeden. Tak, tebe asi nebojím. Mě zabil tamhle z té střechy. Ale to už jsem myslím zničil. Tak, co máme tady? Enemy down. Enemy... Počkej, když jsem tě zabil. Tyjo, ale ty sičáci, tyjo, dneska hrůza a běs vůbec nechtějí au... umírat. Kam teď? Ne, neumírej, sakra, já to měl tak hezky vymyšlený. Tyjo, zas odsaď, tyjo, to je zas fail dneska. Co je tady, nic tu není? Ne. Budat baret, OK. Já nikoho nevidím, já vidím jenom tamhle, tam má vystřičenou zbraň z okna. A snaží se střílet. Bude tam ještě jeden, počkejte. Co úplně bacha? Yuri, use remote gun, OK. Tak jo, tak dneska po třetí, teď už to bude dobré. Jo, pípej si, to ti nepomůže. Hlavně ty na střechách jsem měl zničit. To zámlo. Něco má na stří, a se zničím. Ne, nezničím. Sakra. Sakra. OK, Juriáši, pojdem. Co tady nacvičoval? Tak. Tady bude ještě jeden na střeše možná. Ne, tamhle teda jenom. enemy down. Ne, jak na mě čekal, viděli jste to, jak na mě prostě čeká, až vyběhnu, aby mě mohl zastřelit. Tyjo, tak znova, to si děláte srandu už, ale. Už mě to vážně štve. Tak. Jau, proč po mě střílí, když jsem tě zastřelil dřív než ty mě? Já nevím, jestli jsem ho zastřelil teďko. Ne, nezastřelil. Ještě furt ne. Tak, až teď. Ještě jeden nahoře tady je. Tak. Tak jo, naposled používám tady tu tvojí gun. Remote gun. Teď tě zničíme.
Dobroš. Multiple kills, jo jo. Multiple kills, to jsou. Ne, zbylo jich strašně moc. Swing around to make underpass. Oh, tak to ale... Oni na mě čekají už prostě normálně, tohle nikdy nedělali. Oni se snad učejí z toho, jak hrajou. Já budu muset mít taktiku. No, sakra. Tak. Jo, tady ty šášové. Tak, ještě jeden tam bude. Soupe, bolí tě hlava, co? Vem si Balgin, to pomáhá. Tak, ještě jeden, tamhle. Tak, teď zabiju tyhle a pak použiju rybníka. To já nemám náboje. Tak, ničím jsem mě nožem a teď použiju remote gun. Takhle, šestku, tak doufám, že nikdo nezabije. Tak pojďte. No pojďte, no pojďte, no jo. Tyjo, takový ty červený čtverečky, ale vy nevidíte, jestli jsou pevnitř nebo venku a potom po nich nemůžete střílet, pokud jsou venku, to je jasný. OK. Tak jdeme. OK. Teď už tam není, jo. To já se bojím, že se bym někde nezabil, já už to nechci jít znova. Tyjo, tam jeden byl nakonec teda, jo. Tak, enemy down. Nezabijte mě tady. Dobrý, oni už jdou dopředu. Dobře, dobře. Au. Dobrý, dopadlo to dobře, game saved, paráda. Tak, teď pojďte, teď jsem vás takhle vyuvnil. Tak jdeme, pojď, Prize. Běžte první, přesně tak. Jo, ty jsi sob, ty jsi Prize, ale jsme jenom zase tři, že jo. Tak jo, jdeme, pojďte, já jsem mu takhle sniperku. To je nejlepší totiž takhle do místností, hop. Tak, tohle byl zase fail, ty, já jsem to úplně zadržený. Juu, telka, juu, už není, hahaha, dobrý, dál jdem. Si přebiju, tyjo, tak tohle si vemu, to vypadá dobře, tak, tak pojďte. Ne, one hit, já jsem mrtvej, tyjo, tak to si děláte srandu, ale už ne. To si ze mě děláte srandu. Tak jo, jdeme, tam to si neberu, to je na prd. Ty a ty jako neumíráš. Dobré. Vyřešeno. Problém vyřešen. Viděli jste to? to si děláte srandu tohle, ne? On mě prostě z ničeho nic zabil, aniž prostě on se otočil, má aimbot. Tak jo. Ale tu máš granát, já se s tebou kašlet nebudu. Jo, hele, mám jít sem, tak jo, jdem sem. Jo, a teď vás vystřílím, takhle ve zpomaleném záběru, hele, počkej. Tebe do hlavy, tak tebe, tebe. No, máte to za sebou. Capture. Nazdar, si čáku. To bylo dobrý. Tak jo, nevím, co se děje. Look familiar. No, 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 please. Ty jo, on něco pustil, proto mám tu masku. On na něj pustil jet. Kde je Markarov? Tell me and it's yours. Když mu to řekne, tak mu dá masku. Psali jste mi, abych to překládal? Náš kontakt byl můj s jménem Volk. Já jsem z těch přečíst. Kde je Volk? Čas utíká, kamaráde, Paříž. Je v Paříži prostě, zkrátka, dobře. Dobře tedy, tady to je pod tebe. Boom, a seš mrtvej a maska ti byla k ničemu. Tak, jdeme dál. Jdeme dál, jdeme dál. Jdeme, pojďte, musíme běžet. Čekat, 50-60 metrů. Hele, naše helikoptéra. To je konec, jo. What the... Hele, jeden, dva, tři, hop. Dobrá granát.
Tak, ale tyjo, tam jich je. Já přes tu židli nic nevidím, sakra. Umřete všichni. Tady hodím takhle granát, tak. Tamhle hodím granát. Tamhle hodím flashbang a půjdu na vás. Tak jdeme, pojďte, já jsem hodil zase na sebe, ty boha. Sakra. Vidíte někde někoho? Tady něco běhá, to jen už neběhá, ale nouzumem jdem, nouzumem. Nouzum, tak, teď vyleze nahoru a tam ho zničím, pojď. Tak, to bylo úplně bokatý. OK, někdo další? Někdo další, kdo chce umřít? Co? Tak pojďte, já se vás nebojím, pojďte. Tebe jsem se... Sakra! On byl za mnou a zabil mě dozad, to nebylo spravedlý. Objektiv, complete, už mu to psal. Tak počkej, teď už o tebe vím. Tu máš, tak. Teď už se nenechám jen tak zabít, že ne? Že se nenechám jen tak zabít. Tohle auto odbouchnu, počkejte chviličku. No, jeden, dva, tři, hop. A máš po. Tam měla končit věta, to už neměl nikam pokračovat. OK. Umřeš? Kam utíkáš? Nikam nepůjdeš. Ty taky nikam nepůjdeš. Nikdo nikam nepůjde. Když mě nezabiješ, tak můžeš jít, prosím. Počkej. Tady je. Tak. Tamhle mě zabil za autem, ale to jsem odbou, takže tam už asi nikdo nebude. Ještě někdo po nás střílí, ale... No nevím, odkud. Tak. Hotovo? Nebo kam střílíte? Hodně řvou, hodně nepřátel sobě. Tak jo, jdeme, pojďte kluci, ho věřím vám, pojďte, jdem na to. Tyjo, jak time remining? Já nechci nic na čas, já nemám rád mise na čas. Suppressing fire. Dobrý nápad, použijem granáty. No, tohle není možný. Já prostě bosům jich zabiju úplně v pohodě a potom prostě mi zabijou na jednu ránu. Já tomu prostě nerozumím, já na to nemám. Zničíme vás teď. Tak pojďte, tak kde jste? Ty někam nepojedeš, ne, na to ani nemyslí, ale ty taky umřeš. A vy dva nahoře šašci taky umřete. Jo, on běží ještě tamhle nahoře, počkej. To je ovšem nový objev. Jo, jdem dopředu, protože to auto hoří, chápu. A já nevím, ale proč ten čas odpočítává, když tak mi to potom napište do komentářů, protože já vůbec nevím, já jsem nějak tak nevnímal, co říkali, jestli to vůbec říkali. A... Bojím se, tyjo, granát, au. Tak jdeme, pojďte. Tyjo, hele, on sem normálně poslal auto, co bouchne, bouchne toho. Tak oni nejsou zase tak hloupí, tyjo. Tyjo, more on the roof, tak jo, au. Au. Ne, ještě nahoře. V klidu. To dáme. Kam zmizel? Jeden, dva, tři, boom. Tak doufej, že tam byl. Ne. A já ti nevěřím, tohle je podvod. Máme dvě minuty, ty už jenom. Hele, koukej, pošlu ti tam dám. Jeden, dva, tři. Sakra, ono to nehytlo. Oh. Hele, hodím tam flashbang a zabiju toho, co tam drží ten velký kulomet. No, vidíš, a je to. No, může mít falou, běž. Tak, jdeme, pojďte. Granát, au. Běž, Prezi, jdeme. Pojď. Tak jdeme, pojďte. Jú, telka. Já mám tak rád ty televize v této hře. Po kom střílí tady? Tam nikdo není, vyšášové, koukejte. Nebo jo? Není tam nikdo. Kam máme jít? Tyjo, minuta, poslední minuta. The LZ is close, keep moving. Tak jo, nevím, co je LZ, ale mám tam asi jít. Seskoč dolů, nemáme čas. Dobré. Nebojím se vás, nikoho. Dobré. Dobrá práce, dobře to bouchlo.
Hele, tady budou ještě nějaký síčáci určitě. Jo. A já, jo, už dobrý, už skončil čas, je to dobroš. Jsem myslel, že to ještě běží ten čas, takže jsem chtěl rychle, naštěstí to takhle bude asi lepší. Proč je tady mlha? Mně se vůbec, nebo písek, nebo co to je. Ty mi se tam nechce, já se bojím docela, abych pravdu řekl. Já nechci umřít, já si vůbec nejsem jistý, jestli se to znova ukládalo, nebo už ještě ne. Jo, to není s náma, já jsem tak jako váhal, mířil jsem na ně, vždycky jsem si to rozmyslel, že jsem uhnul. To je dobré, nahoru, hlavně, že už nám neběží čas, to je nejvíc hlavní. OK. Keep moving, tak jdem, pojď. Contact front the clock. Dobře, mrtvej. Front znamená před dáma. Nebo předu, to je jedno, složte si to jak chcete. Další patro. Žádný nepřátelé. To je dobře. Mám jít ještě vejš, jo? Bojím nepřátel. Tak co tady? Yuri get on the remote turret and dish them out. Tak jo, dáme pryč. Zničíme vás. Tyjo, tam jich je. Ale já vůbec nevidím, já vidím jenom tmu. Velkou tmu. Zaprášený prostředí. Tyjo, tam jich je. Ne, sestřelil nám vrtulník, ne. No a máme po objective updated, game saved. Teď mě to zničí. Uteč pryč. Co jsem měl dělat, když jsem nemohl běhat? Člověk se... Jo, já můžu běhat. Jump. Dobré. Dobrá práce. Moc dobrá práce. Tyjo. To je tak zaprášený prostředí kvůli jedný helikopteři. Nikola, jdu kopy. What the bloody hell are we going to do now? Echo team Nikola's bridge is down and the sandstorm is on the top of... Ach jo, game saved, paráda, otevři to, jdeme. Já vůbec nic nevidím, prostě běž. Prostě, kde seš. Nevidím na krok a ty mi utíkáš. Běž, kde jsi. Vždyť nic není vidět, tak proč jdeš tak pomalu, oni nás taky nevidějí. Prosím tě, šáš, jdeme, pojď, už je mrtvej. Je mrtvej, pojď. Před čím se tak krčíš? Chápeš? Nikdo tu není, koukej. Co, prizy? Nikdo tu není. Já ti mám follow, ale tady nikdo není. Tak už bys mohl jít, abych tě mohl followovat. Jo, ještě tamhle. No, tak jdem. Běž. Game saved. Demon the phone, Nikola. To není příjemný, já vás vůbec nevidím, sičáci. To ještě někdo? Hele, koukejte, flashbang. A zničím váš nožem, tak. Aha, on vás zničil už ten. Prize, kde jsi? Kam? Dobře, sem. Au. Já nic nevidím. to je hrozný. Já vážně vůbec, ale vůbec nic nevidím. Au. Cíle na nás zezadu. Prajzi, abych je zabral, celý v cestě. Dobrý, jsme clear. Proč mi dal automaticky sniperku do ruky? Já chci mít tohle. Jo, já mám náboje. To bude ten problém. Potřebuji zbraň. Nutně potřebuju zbraň. Všechno je lepší než tamto. Tak jdem, pojďte. Objective updated, objective complete. Dobře, jdeme. Tak jo, jdem, pojď. Jo, všichni po nás střílej, nic novýho, game safe. Co mám tady já teď podle vás dělat, než mám zbraň, nic. Jo, umřít, to asi nebyl ten plán, co? A jenom not with the blablabla. Jdeme, pojďte. Musíme to proběhnout tamhle k tomu, já jsem si skoro jistý. No hele. To jsme tu. Hele, granát. Raz, dva, hop. Tak. Proč mám vzít já, Nikolaje, když vy nestřílíte?
Tak jo, já tě prostě ponesu a vy budete střílet okolo. Paráda. Tak jdem, pojďte. Sprintuj. Jo, může sprintovat. Hele, Moravec. Seržant Moravec. Nějak těšneš, sičáku. Nemohl bych si se třeba slíknout, pak bych byl lehčí. Hele, auto, paráda, to je pro nás. Ou, oh, jak jsem ho prostě pustil. Teď mám vzít asi znova, co? Dobrý, už ho vzal von, paráda. Jako já se tam nevejdu? Já nemám nastupovat, co? Oni prostě se mnou nikde nepočítají. Get into the jeep to avoid enemy... Pane bože, já jsem se ho všim a hned mě zabil, tak to si děláte legraci, nebo jako co? Já vůbec nic nevidím. Tohle neuvidíte možná ani na HDčku. Jau. Ne, lehni si. Proč si nechceš lehnout? Prostě lehni. On nechce lehat. Lehni, mě nejde lehnout. Sakra. Tak, tady z toho se zbavíme, já je po problému, ale proč si nemůžu lehnout, jo? Mě fakt zajímalo, proč já si nemůžu lehnout. Já mám nastoupit do toho jeepu, aha. A já, co tam tak jako trvá, já jsem si jistý, že jsme přes 30 minut, takže tak bude jedno videjko delší, ale doufám, že vám to nebude vadit. Každopádně chci dokončit teď tu misi. Že by konec? Ano, je to konec, takže dámy a pánové, já vám děkuji strašně moc za další sklidnutí mého videa. Doufám, že vám toto video líbilo tak stejně jako mě, protože až na to, že znám párkrát filmu a docela už mi to lezlo na nervy, že furt umírám, tak jsem si tu misi užil na výbornou, abych tak řekl. A nezapomeňte se podívat na Facebook na www.facebook.com/gonkylp nebo na náš web na www.gonky.cz a nebo třeba jenom píšte komenty, lajkujte, komentujte a odbírejte můj channel samozřejmě na www.youtube.com/kon1kcz v podstatě koník místo ička jednička. A tohle už je pro dnešek opravdu všechno, takže já vám ještě jednou moc krát děkuji za sklídnutí a uvidíme se zase příště. Čau.